Vy mi to prostě rádi děláte těžký, že jo, Jakube? IVPčko. Série, která se zaměřuje na historii youtuberů. Na to, jak se v průběhu let psychicky a taky hlavně fyzicky měnili. Takže tady máte gamera dřív a tady máte gamera dneska. Já vám děkuju, že jste se koukali. Máme tady už čtvrtý díl IVPčka. Všichni youtubeři, kteří se zatím objevili v téhle sérii, mají společnou jednu věc. A tou je Minecraft. Každý z nich ho na začátku své kariéry točil a každý z nich se na něj taky potom v průběhu vykašlal. Až na gamera. Ten prostě kope úplně jinačí ligu. Než ale skočíme do minulosti, pojďme se podívat, co dělá gamer dneska. V současné chvíli se gamer soustředí převážně na tvorbu videí z... No hádejte, není to Genshin Impact ani Star Stable. Je to Minecraft. Z něj gamer vydává po většinu 2 až 3 videa týdně. Abych mu ale jen nekřivdil, nedávno spolu s Mentem rozjeli série z Novýho Forestu a čas od času se na jeho kanále objevují videa i ze spousty dalších her. Mezi jeho častý společníky rozhodně ještě patří Kilo, Javo, Marvex nebo třeba Alkan. Mimo YouTube je gamer aktivní ještě na Instagramu anebo taky na Twitteru. Věřili byste tomu, že Instagram člověka, který nikdy neukázal svůj obličej, sleduje více než 600 000 lidí? Nacházíme se teda na gamerovém kanále a buďte připravení, dneska to bude hodně Minecraftový. Úplně první video samo o sobě už je Minecraftový, a to konkrétně ze Skyblocku. A tohle je gamerovo úplně první video, 1,7 milionu zhlédnutí. Jen tak se nechat unášet, dokud... Tahle animace je od člověka, který si říkával Slamakou, nebo říkává... Já to mám normálně i rozkoukaný tady, Witch Encounter, tadyhle ty videa, tadyhle ty animace. Měli vždycky takovou hloubku. Tohle totiž nebyly animace, to bylo něco víc. Od vašeho laskavého domova. Aby tím jakoby uvedl celou tu Skyblock story. No a prostě já, Skyblock já, klasika, že jo. Hele, uděláš si kubl generátor. A z té malinký basky, já nevím, kolik to mohlo mít, 9 na 9 bloků, se prostě stal potom neuvěřitelný island. Jako malý jsem třeba i sledoval týpky, co tam měli několikaletý progres. A to už byl, to nebyl normální Skyblock. To nebyl Skyblock, to byl prostě regulární svět, to, co tam ty lidi byli schopní postavit. Gamer Minecraft, co je nové ve 12.2.05b, to byly vždycky snapshoty. Já vás vítám. Čau, gamere. Představení nového snapshotu, neboli... Ze slova snapshot mi trošku začalo cukat oko. 05b. Pokud jste neviděli můj předchozí snapshot 0.4. Gamer, snapshot, gamer. Hnedka po updateu na Minecraft 1.1. 1.1, kámo. Marně si vzpomínám teďka, na jaký verzi Minecraftu jsem začínal hrát já. Tady takhle v hlavě mám strašně zaseklou verzi 1.6.4. Ale nevím, jestli je to pravda. 19. září 2013. To by mohlo sedět. Z nějakýho důvodu mám v hlavě zafixovaný, že OG verze a že taková jako super verze byla 1.7.2 a myslím si, že to byla verze, kdy přidali koně. Nevím proč. Z nějakýho důvodu mám prostě v hlavě nastavený, že jakákoliv verze po 1.7.2 už není OG verze. Fakt nevím, ale schválně mi napište do komentářů vy, kdy jste poprvé začali hrát Minecraft. Myslím si, že lepší je, aby jsem... Tohle je inventář. A... Ochočovat ty ryby, ty kočky. Počkej, to se dělá do dneška, že si týpek z ocelota udělal kočku. Já mám strašnou díru v mozku teďka. Já jsem si z nějakého důvodu myslel, že kočky a oceloti jsou dvě rozdílné věci. Tak přesně takhle vypadal můj první dům v Minecraftu. Gamer, nové 3D intro, co si myslíte, plus ahoj, rozhovor. Ahoj, nadpis už jste asi poznali, pointu tohohle videa. Na YouTube se prostě před obrovskou spoustou let točil takový jako zvláštní druh videí a jmenovalo se to informačky. Gamer se rozhodl dedikovat celý video intro. Varianty toho intra, kde první varianta je dlouhá 16 sekund a druhá varianta 13,5 sekundy. OK. Bych vás chtěl poprosit, abyste v popisku videa je odkaz, kdy... Já bych Gamerovi zahlasoval, ale dám teďka Gamerovi se spožním, pomůžu ti, rád ti pomůžu. To je tohle. Wow! Tak tohle intro ještě určitě dneska uvidíme. Ale je to strašně dlouhý. Už teďka je to strašně dlouhý, kámo. Takže tohle je varianta 1. 16 vteřin to mělo. A to druhý by mělo být kratší teda. Furt je to strašně dlouhý, ale já jsem svého času měl půlminutový intro na YouTube, Gamer 2. Dvojka. Jaký program používáš pro tvorbu animací? On tam má i toho autora. Používal? 3D Studio Max. 3D Studio Max. Epizoda 1, já vůbec nevím, kdo je Akinomka. To je nějaká gamerova chick. Já jsem tu společně s Akinomkou. Ahojte. No. Ahojte. No, dole je Bedrock. Ale, no já tam nejdem radši. Každopádně jdem nakopat ten cobblestone ještě, lebo to ještě budeme potřebovat. Já
No, Akinomko, jo. Tohle je poslední díl této série, omlouvám se, pokud čekáte na další díl. Čím to bude? Proč tahle série skončila, gameři? Proč už nevychází víc videí s Akinomkou? Jo. Ano, přísaháme. Šup, šup. Pokud se pořádně podíváte na miniatury prvního a druhého dílu, tak zjistíte, že se Gamer a Akinomka nedrží za ruce, ale od třetího dílu ano, pokud to nevidíte, tak se trolce kolečko myši. Zajímavé, že by se po druhém dílu něco stalo? Já nevím, přestala být zábavná, to se stalo, kámo. Akinomka SK 9000 odběratelů. Keďže boli tu také požiadavky, že je velmi málo báb, které natáčají let's play, čiže ženského osadenstva. Má to svoje důvody. Nedal bych za to ruku do ohně, samozřejmě už tady hraje to intro. Myslím si, že tohle je první video, kde je men s Gamerem spolu. A jsem tu společně s Mentem. Ahoj. Ahoj. Tohle byly stejně strašně elite časy YouTube, kdy prostě Gamer s Mentem vzali nějakou Minecraftovou mapu, stáhli si ji, zahráli si ji. Já jsem třeba ještě strašně sledoval Fimlara, mapy od fanoušků. To byl regulárně content, u kterého jsem vyrůstal. Tohle nebylo nic pro mě, já jsem tohle nesledoval, se přiznám. Gamer čarovný Minecraft epizoda je Darošťák jsem. Ale tohle je přesně ono, když si rozkliknete Gamerův kanál od nejoblíbenějších videí. Tohle je největší video na jeho kanále a já si troufám říct, že to je jedno z největších Minecraft videí na české scéně komplet. 3,5 milionu zhlédnutí na Minecraftovém videu. Halo. Já to zapomněl. Mně přijde strašně skvělý, že nejenom, že Ment a Gamer spolu točí do dneška, že to video, který jsem právě pustil, je 10 let starý, tak já bych nebyl schopný říct, jestli je starý 10 let nebo rok, kámo. Oni jsou furt stejný. Asi si ten čarovný Minecraft doženu takhle po letech, když to vidím. Jsou dobrý kluci. No a tady se právě Gamer dostal do fáze, kdy samozřejmě začal točit čarovný Minecrafty. Minuj.cz, co tam bylo za tvůrce všechno? To by mě actually zajímalo, protože samozřejmě Minuj byl Minecraftový server před Minerem a tam ještě právě figurovali lidi, legendy, jako byl Krafák, samozřejmě Jirka Král, Minuj, Survival Games, Hexit, čarovný Minecraft, Futurecraft, to jsou všechno série, které naprosto otřásly historii českého gaming YouTube. Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. Oh, Cake Defense s Mentem a Jirkou. Vítám vás u dalšího videa. Kámo, normálně mi vyrašila husina teďka. Samozřejmě Gamer a Jirka Král byl neodlučitelný duo, který se po spoustě letech odloučilo. Dělal jsem i VPčko i na Jirku Krále, pokud jste neviděli, můžete se kouknout tady nahoru. Jirko, nejseš tom sám. Jestli si to právě nepletu, já teďka nechci říct blbost, ale myslím si, že tady byla myšlenka, že Gamer si založil druhý kanál, ten se jmenoval Gamerovec. Dying Light, Stranded Deep a to všechno točil, když byl jako Minecrafták obrovský. I od tohohle kanálu nakonec jako odešel. Další takovou novinkou, kterou jsem si připravil v rámci téhle IVP série, je stránka databáze youtuberů. Je to docela zajímavá česká stránka, na který já teda nemám z nějakého důvodu svoji záložku, ale tak chápu, asi jednoho se tam třeba taky dostanu. Mimo toho, že tady dočtete spoustu zajímavostí, jako třeba to, že si Gamer oblíbil výraz pitičko, kterým označuje veškerý alkoholický nápoje či pivo. Nebo třeba to, že Gamer podpořil děti v Indonésii, že dřív pracoval v Alze. Když si tady sjedeme dolů, tak jsou tady nejlepší hláš. A v podstatě já taky beru vždycky sound effect do IVPčkovýho intra, jo. Myslím si, že zrovna v dnešním videu mám... Jo, přesně tohle sto. Ten člověk má prostě tak strašně nakažlivý smích. A těch hlášek je tady hodně a některý z nich vás možná překvapí, pojďme si je proklikat. Ta energie, kterou prostě Gamer vždycky dával do těch videí a pořádává, je prostě on another level. Ty vole, ho mě zabil! Dobíjej, pane. Rok 2023, tomu se nebudem smát přece, že ne? No povedaj, prečo? Okay. Povedaj. Ale bratrům Slovákům se vysměju vždycky rád. Ale na tak neblázně, zlatičko, co pak si myslí, že mám prdel na žetony? Já prostě nechápu, kde se to v tom klukovi bere. Já vůbec nebudu nic říkat, ale když si pustím tady tyhle tři sound efekty po sobě. Ale na tak neblázně, zlatičko, co pak si myslí, že mám prdel na žetony? No povedaj, prečo? Provedaj, proč? Dobíjej, pane. Cancelneme Gamera. No a pak jsou tady nějaký prémiový, ty jsou teda trošičku víc spicy, takže pokud vedle sebe máte teďka mamku, babičku, řekněte jim, ať jo. Ty vole, to je prostě kurva serola to, ty vole. Já se přiznám, já se ani nepamatuju origin tohohle klipu, ale najdu to. Jo. Ty vole, to je prostě kurva serola to. Jo a tohle jsou prostě raw emoce, to mě se líbí. Tohle se někdy stalo, kámo, co to je? What? Mě úplně šokuje jeho reakce, já jsem myslel, že z toho bude třeba úplně bude zdrhat úplně kilometry daleko teďka.
OK. Trošičku mi připadá, že gamer už to neměl taky pár pitíček v sobě. Já ti tak upríjemem. Jasný. Hoši, neserte nám tady. Kdo to má chodit tady? Kdo to má chodit? Ňo. A taková jako poslední kapitola, který bych se chtěl v dnešním videu věnovat, je bez pochyby odhalení gamera. Protože si myslím, že to je jedna z nejzajímavějších věcí na celý gamer personě, upřímně. A to je to, že tenhle člověk pro nás tvoří pro všechny už content asi 10 let. Zamilovali jsme se do jeho smíchu, zamilovali jsme se do jeho hlasu, do jeho tvorby, do jeho videí. A nepotřebovali jsme k tomu ani znát jeho obličej. A samozřejmě lidi se snažili gamera odhalit úplně vždycky a úplně pokaždý, jo. Tady spousta youtuberů samozřejmě. Pojďte s náma. Dobrý vzor. Čo je gamer, prečo facepalmuješ? To znělo jako go-go, upřímně. I tak, samozřejmě v průběhu let se spousta lidí snažilo gamera odhalit. A i když si napíšete do Google gamer odhalení, gamer obličej, bla bla bla, výsledku vám vylezla spousta. Jedna věc je ale jistá. Gamer se oficiálně nikdy neodhalil, měl k tomu určitě svoje důvody. Když se tady teďka podíváme třeba i na jeho kanál Gamer Vlogger, tak prostě sám gamer měl prostě určitý pokusy o to tvořit třeba nějaký normální jako content ze života. Samozřejmě, když si rozklikneme jeho Instagram, jak jsem říkal už v tom 30-vteřinovém segmentu, gamera sleduje na Instagramu 600 000 lidí a to ještě, to jsme ani nikdo neviděli jeho obličej. Vezměme v potaz to, že Instagram je sociální síť nechutná, založená prostě na kráse, založená prostě na vystrčených zadcích, založená na filtrech, ale gamer tady prostě na Instagram přidává fotku pici, fotku nasprejovaného Supermana, vánoční stromeček. Wow, tohle je extrémně hustá fotka. A lidi ho stejně absolutně miluju. Řekněte mi, jak sakra vznikla tahle fotka. A ta moje myšlenka je taková, že je naprosto neuvěřitelný, že se gamer kolem sebe obklopoval a předpokládám, že stále obklopuje lidma, který ho žádným způsobem nepodrazili, který nikdy nelíkli nějakýho osobní údaje, nějakýho fotky. Kolikrát se gamerovi muselo stát, že prostě prošel kolem někoho z nás. Vente si, on vedle mě mohl sedět ve vlaku, on vedle mě mohl sedět v restauraci a gamer má neskutečně takovej specifický hlas, si troufám říct. Tudíž jemu se muselo už několikrát stát, že narazil na někoho z fanoušků. Moje otázka na vás je, se vším respektem, stalo se vám někdy někomu, že jste narazili, že jste potkali gamera na ulici? Hodili jste s ním někdy někdo slovo? Pokud jo, můžete se o to podělit v komentářích. Opakuju, se vším respektem, jo? Budeme tady respektovat to gamerovo rozhodnutí. Za mě má prostě a jednoduše gamer neskutečnou komunitu, má kolem sebe skvělý lidi, se kterýma ten content už 10 let prostě pro nás, 11 let pro nás tvoří. A já jsem strašně rád, že tu na té české scéně máme takovýho tvůrce, jako je právě on, protože do těch videí opravdu dával vždycky všechno. Neznám člověka, co prostě na YouTube vyzkoušel tolik sérií z Minecraftu, jako je on. A natočit 1400-1500 videí z Minecraftu s tím, že každý video je opravdu něčím speciální, každý video je něčím jiný, to prostě dokázal opravdu jenom on. A já jsem taky strašně rád, že o těchto věcí tu máme i VPčko, že jsme si mohli všichni společně takhle zaspomínat. Ode mě teda z dnešního videa všechno, pokud se vám video líbilo, rozhodně víte, co máte dělat. Já se poroučím. Díky, že jste se koukali, že jste tady byli se mnou. Mějte se krásně. A čau.